tady je nový kód. Takhle to napíšete. Omlouvám se, mají tam být 2 L. Dáte to, ano, by vám to mělo dát, protože to píše, že ne. Že už jsem si to dával. Tak, budete I have a question. A pak napíšete, teda dáte třetí odpověď, who are you? Pak dáte how do you stay so happy? A pak dáte tu první. A mě už to nedá a ten, kdo neviděl, tak tady má ještě Candysku a ještě tak tady se to resoklo. Já jsem to tady totiž už bral, ty Candysky a teďka je to tu znovu. No tak tady jsou Candysky a tady myslím, že byla ještě jedna takhle Candyska. Nevím, jestli tam byla teďka nebo ne, ale toto je z tohoto videa všechno asi a dejte odběr a like za kódy a co jsem ukazoval a čus.